Poslední dobou mi dochází, jak moc mi prospívá být občas offline. V týdnu dost často řeším odpovídání na zprávy, tvoření obsahu nebo denní operativu. Víkendy se ale snažím víc věnovat věcem, co mám ráda a kterými dělají ten život o něco hezčí. A na jeden takový víkend vás tentokrát vezmu sebou. Dříve jsem se snažila do víkendu vmáčknout úplně všechno a všechny. Stihnout všechny kamarádky, být všude, trénovat na maraton, half Ironman, takže jezdit dlouhé trasy na kole. Prostě moje výkonnost byla to, na co jsem byla v tu dobu pyšná. Každopádně nebylo to prostě úplně udržitelný. A tak teď už zhruba rok hledám balans mezi nějakým výkonem a klidem. Vezmu vás sebou dneska na svůj oblíbený, říkám tomu, pražský den. A začínáme cestou do kavárny, protože občas prostě potřebuju změnit prostředí, aby podpořila svoji produktivitu, a tak jsme vyrazili do Vily 63. Chvíli jsem pracovala na novém webu pro offline a na rovinu kombinovat full-time práci a budování svého projektu mi dává celkem zabrat. Proto se snažím si tyhle dny jednou za čas udělat a tady už jsme šli do Mily Studia na skvělou masáž. Poslední dobou se taky snažím trochu víc číst a zkouším tím na rovinu trénovat svoji pozornost, jelikož vnímám, že to s ní je čím dál tím horší. A tady už jsem si četla na svém oblíbeném místě na Karlíně, ale na rovinu. Soustředila jsem se zhruba tak nějakých 20-30 minut, jinak jsem spíš koukala kolem, jak lidi sportují, běhají, protože to, co mám na Karlíně ráda, tak je právě ta atmosféra té čtvrti a to, že prostě všichni jsou venku, všichni prostě nějakým způsobem se hýbají a to musím říct, že to je to, co tam mám nejradši. Potom už nás čekal přesun za rodinou na Mělník, kde jsme zahájili sezónu grilování a sezení na zahrádce. Druhý den ráno jsme vyrazili na první letošní výšku na Kokořínsko. Tak jaká byla jízda? Poslední půlka byla náročná, byl ní zadek, první výška, tempo 1,20. To si nemusela říkat. Ano, tempo nebylo úplně závratný, ale o to nám už úplně nejde. Každopádně ty výhledy stojí za každý bolavý zadek.
Základem každé správné výšky je samozřejmě zastávka na kafe. Nechyběly ani nějaké hluboké debaty o všem možném. A pak už nás čekala jenom cesta zpátky domů. Ten den jsme se na Kokořín vrátili ještě jednou, akorát tentokrát jsme kola nechali doma a vyrazili pěšky. Já vždycky říkám, že Kokořínsko je taková jedna velká zvuková lázeň, protože jenom když jdete a trošku se zaposloucháte do těch zvuků, tak vás to dokáže neuvěřitelně uklidnit. Tohle jsou takové ty momenty, kdy si moc dobře uvědomuju, jaký je to rozdíl, když máte na víkend vypnutý sociální sítě a vypnutý notifikace, protože ta hlava dokáže fungovat potom úplně jinak. Má totiž najednou prostor na chvíli vypnout a zastavit se. Možná nemusíme být offline úplně pořád, ale občas nám to může připomenout, co je opravdu důležitý.